Dnešní Studio Z přinese rozhovor s jedním z těch podnikatelů, kteří na začátku 90. let založili firmy, které se postupně staly jedním z lídrů ve svém oboru. Když v roce 2006 koupil největšího středoevropského dodavatele kancelářských potřeb firmu Papirius, jeho americký rival, mohl si spoluzakladatel této firmy začít konečně užívat rodinného života anebo se třeba věnovat svým koníčkům. On ale dodnes pracuje možná ještě intenzivněji než tehdy. Začal se totiž věnovat charitě a filantropii. Pozvání do Studia Z přijal businessman Petr Sikora. Dobrý den. Dobrý den. Pane Sikoro, vy jste 13 let budoval firmu Papirius, která se posléze stala největším dodavatelem kancelářských potřeb ve střední a východní Evropě. Měli jste obrat um, přes miliardu korun na 600 zaměstnanců. V roce 2006. Jí prodali americké korporaci Office Depot. Mm -hmm. um, jak dnes žije Petr Sikora? Podobně a zároveň jinak. Uh, Petr Sikora žije. Dobrým dvě dvěma malými kluky a, a snaží se být hodně venku. Vy jste mi před začátkem našeho rozhovoru říkal, že hodně cestujete. Velkou část času trávíte i v zahraničí. Zmiňoval jste nový Zéland. Proč vás nový Zéland tak láká? Tak my jsme po prodeji firmy a poté, co jsme s Honzou Černým ještě firmu integrovali a chvíli pomáhali. Uh, už novému majiteli, tak jsme si se ženou říkali, že je čas, uh, protože děti byly malí, možná nějakou dobu strávit uh, mimo Českou republiku. A tak uh, jsme si vzali Globus a podívali jsme se, uh, kde je čistá příroda, kde jsou vysoké hory, uh, kde je to civilizovaná společnost a kde se mluví anglicky. A nakonec nám z toho vyšel Nový Zéland, kam se uh, téměř uh, každý rok na pár měsíců vracíme a kluci tam chodí do školy. Jak vlastně vypadá denní režim člověka, který už se nemusí starat o 600 zaměstnanců a o chod takhle velké firmy? Já jsem se o ně zase až tak nestaral, oni on, on se spíš starali o, o zákazníky. a, a Nicméně velmi, velmi podobně vstáváme stejnou dobu jako tenkrát, to znamená v pět ráno, ale místo toho, abych byl. Na půl šestou v kanceláři tak ráno trávím s dětmi, snídáme spolu, pak jdu do školy a, a pak se rozběhne den. A ten den je, je podobný jako, jako býval, to znamená uh, schůzky, e-maily, debaty, uh, nějaký čas na čtení. A, a jak jsem říkal v tom úvodu, tak uh, kus na čerstvím vzduchu. A buď, buď, si, buď si ten kousek vykrojím a du, jdu si zaběhat, nebo jako dneska, když se vidíme, a je hezky, tak, tak, tak místo auta vezmu, vezmu kolo, abych se trochu dostal na vzduch. Takže podobně. podobně. My se zabýváme investicemi a ekonomikou a tak jsem se vás chtěl zeptat, jak jste investoval část svých prostředků z prodeje papíria. No mě trvalo po prodeji firmy, mě trvalo několik let, abych pochopil, že jsem spíš podnikatel, než investor. A jako investor, Bych se považoval za nedůvěřivého investora. Mám poměrně široký seznam věcí, kam jsem si řekl, že nebudu investovat. A především jsou to veškeré obchody na burze, akcie a, a finanční produkty, protože mám pocit, že jim nerozumím. A naopak, principiálně jsem schopen žít s podnikatelským rizikem, ať už jako majoritní akcionář nebo i minoritní akcionář. Protože prakticky podniká on malička od 18 let. A, a pak bych ještě, ještě řekl, že uh, s těmi penězi příliš nepracuju. Uh, my jako rodina podstatnou část z nich necháváme ležet. Podnikatelskou energii nasměrovávám na dobrýho anděla A na další projekty se. Nekoukám, pokud mi vysloveně nepřijdou podnost, ne Nevyhledávám je. Jinými slovy, zájemci o investici vašich peněz za vámi přicházejí s nějakými návrhy? Občas přicházejí a, a mám teď řádově asi 5-6 kritérií. To nej nejkurioznější z nich je to, že pokud toho člověka neznám, což znamená, že jsem byl někdy u něj doma, tak s ním nebudu investovat. <laughs> což, což je kritérium, jak určitě posluchači si domyslí a, a věstě taky, který, který jsme přidali po jedné nepříjemné zkušenosti. A, a zkrátka se tím chce jenom říct to, že uh, pokud investovat, tak se tma, který znám. A, a pokud být u nějakého startupu, protože to jsou věci, které chodí nečastěji, tak pouze v případě, že by ho sám dělal. Uh, takže investičně se na startupy například teď nekoukám vůbec. A jelikož teď dělám dobrého anděla a ještě, ještě chvilku ho dělat chci, věnovat se mu, tak teď, teď, nový podnikání na horizontu nevidím. To neznamená, že mě něco nepraští přes nos, až, až pojedu odsud, ale, ale je to nepravděpodobný. A které investice se vám osvědčily, které jste udělal, které investice, které jste udělal, byly dobré? A, tak úplně na, na počátku jsme udělali investovat investovali do nějakých bankovních produktů a ty se neosvědčily, tak od té doby jsme se stáhli a jsme úplně, úplně konzervativní. A investice, kde se cítím dobře, do společnosti Renomia, což je pojišťovací makléř, jednička a tady v České republice a v regionu. A mimo jiné i proto, že je to podnikatelský příběh podobný tomu z Papíriusu, a jsou to lidi, kteří dva, 20 let dělají jednu věc, dělají dobře a, a ta firma je pro mě průhledná a srozumitelná. A tak to je, asi, to je asi ta dobrá, která stojí za zmínku. Nadační fond Dobrý anděl založil Petr Sikora se svým někdejším spolupracovníkem Janem Černým a se slovenským podnikatelem a filantropem a budoucím prezidentem Andrejem Kiskou. Dobrý anděl se zaměřuje na pomoc rodinám, kde jeden z členů onemocněl onkologickým onemocněním. Proč jste se zaměřil na rodiny, které jsou finančně oslabené díky takovému onemocnění? Vychází to nějak z vaší životní zkušenosti? Na začátku toho byla přednáška návštěva Andreje Kisky v České republice, kdy před skupinou podnikatelů Líčil svůj podnikatelský a následně filantropický příběh. A tenkrát Honza, Černý a já jsme byli spíš nastaveni na nové podnikání, měno nové podnikání za účelem dosažení zisku. A co se nestalo, ten projekt, který tenkrát už asi čtyři roky výborně fungoval na Slovensku, nás oslovil, takže jsme si řekli, že něco takového by stálo za to přinést do České republiky. A tak jak jsme byli zvyklí i na papíra kancelářské potřeby si sáhnout. To znamená, na začátku a dlouhý roky jsme ten papír fyzicky dodávali a vyskladňovali a dělali všechno, co bylo potřeba, tak i tady jsme šli a, a přes nadační fond Krtek, který působí při brněnské onkologii, dětské onkologii, jsme se seznámili s prvními rodinami a začali jsme jim místo dobrých andělů posílat pár tisíc korun měsíčně a... A, a zejména jeden z těch příběhů byl natolik dramatický, a jasný a vážný, že jsme pochopili, že něco takového je v České republice potřeba. Protože pokud máte rodinu s dětmi a buď dítě nebo jeden z rodičů dostanou rakovinu, tak kromě zdravotních starostí a psychického tlaku, a tak ta rodina řeší celou řadu logistických, organizačních, ale i finančních problémů, protože obvykle vypadne zcela nebo částečně jeden příjem a zároveň naskočí některé další náklady. No a tak tím pádem jsme si samozřejmě černým řekli, že to vlastně nemůžeme neudělat, a protože Slováci to vymysleli dobře, organizačně, marketingově, strategicky to vymysleli dobře, a, a tak jsme si řekli, po té zkušenosti s těmi prvními rodinami, že to zkusíme v Čechách udělat taky. A jak se váš nadační fond financuje v České republice? Pokud vím, tak na Slovensku je to trochu jinak. V České republice máte asi 27 tisíc dárců. Jak to probíhá? Hmm. Tady je potřeba oddělit dvě věci. Jednak financování provozu a nadačního fondu jako takového. A to financujeme půl na půl s Honzou Černým. Dohromady jsme si na to vyčlenili 25 milionů korun. A, a po zhruba dvou a půl letech jsme utratili něco málo přes polovinu, nebo investovali něco málo přes polovinu, chcete-li. Takže to je jeden uzavřený okruh. A druhý okruh se týká dárců neboli dobrých andělů a rodin neboli příjemců. A tam ten systém funguje tak, že dobří andělé se zaregistrují a poté si nastaví měsíční pravidelný příkaz na libovolnou částku, každý kolik chce a kolik může kolik považuje za přeměřený. Peníze se celý měsíc střádají na jednom bankovním účtu a vždy první pracovní den dalšího kalendářního měsíce se rovnoměrně rozdělí mezi všechny rodiny, které jsou v tom systému přihlášené. Těch rodiny momentálně, tuším, 1265 přibližně, protože jsme rozdělovali před pár dny. A takže když to vezmu ještě konkrétně na příkladu, teď 1. května se rozdělily všechny peníze, které přišly v Dubnu, což bylo tuším asi 6,2 milionů korun, mezi asi 1260 rodin, každá rodina dostala něco okolo 5000 korun, každá stejně. A jak přesvědčíte lidi, aby vám přispěli, aby se stali dobrými anděli? Já myslím, že to je trochu na nich. A my tomu samozřejmě se snažíme pomoct, snažíme se komunikovat. A, ale naštěstí, čím dál tím víc lidí, i díky tomu, že ta hlavní diagnóza, nikoli je jediná diagnóza, je onkologická diagnóza, tak uh, si trofám říct, že si tu situaci umí představit a umí se do ní vžít. Taky mimochodem naším typickým dárcem je rodina, nebo spíše středoškolsky vzdělaná žena uh, se dvěma dětmi. A, a, pak samozřejmě, a to určitě nemá cenu zakrývat, uh, výsledky, které jsme udělali s Papiriusem, tože jsme, že už za sebou máme jeden projekt, který vzniknul, probíhal a úspěšně pokračuje, ani bych neřekl, že dopadl, ale ten příběh dá žije, tak když jsme oslovili partnery a, a média a představili jen tu myšlenku, tak, tak ta podpora od spousty lidí byla veliká. Takže spoustu lidí nám s tím pomohlo. Poměrně častým argumentem pro ty, kteří neziskovým organizacím nepřispívají, je ten, že mají pocit, že ty prostředky často jdou hodně na celou tu byrokracii a na celé to fungování těch organizací a že se ty, ta finální částka, která se dostane k těm potřebným, je relativně malá. Jak, co si o tom myslíte? Jak jste to řešili u vás? Na to je několik pohledů. V případě dobrého anděla máme to štěstí, že veškeré dary od dobrých andělů plynou rodinám, Onkologicky nemocných do posledního haléře. Komplet. A v tom je Dobrý anděl jedinečný. Plus je jedinečný i v tom, že jako Dobrý anděl máte své andělské číslo a heslo a vidíte konkrétně i v mobilu, v aplikaci nebo na internetu, kterým rodinám ty vaše peníze šly ten daný měsíc, kolik jste poslal, kolik šlo té které rodině a jak se jim daří. A na druhou stranu, ne každý projekt, ne každý charitativní projekt, se může věnovat něčemu podobnému, jako se věnuje dobrý anděl. A takže já si myslím, že to, kolik ta nezisková organizace spotřebuje na svůj režii, je důležitý, ale není to, to je jediný kritérium a ani to podle mě není to nejdůležitější kritérium. A myslím si, že taková ta laciná fráze, že neziskovek je moc a většinou to utratí nebo ukradnou, že to je i, nejenom, ale i výmluva lidí který zkrátka pomáhat nechtějí, protože mají v životě jiný jiný priority. Pojďme se teď na to podívat možná z té druhé strany, ze strany těch, kteří ty peníze potřebují, jak se kvalifikovat do vašeho programu. Tak ten výběr rodin ve finále provádí vždy onkolog, respektive v případě závažných dětských onemocnění pediatr, v některých případech i sociální sestry. A každá rodina vyplní přihlášku, lékař ji potvrdí, přidá několik základních dokumentů a co 6 měsíců prochází znovu celým tím systémem, abychom věděli, jak se té rodině daří, v jaké fázi nemoci ta rodina je. Je tam několik scénářů od toho pesimistického, kdy v případě umrtí dobří andělé pomáhají ještě dalších 6 měsíců. Mimo jiné, protože ta situace je extra těžká i drahá v případě vyléčení, respektive ukončení té intenzivní části péče u dětí dobří anděle pomáhá ještě další dva roky, protože celá ta věc je složitá. Děti často ještě nechodí do školy, nemůžou do veřejné, veřejných dopravních prostředků a když mají zvýšenou teplotu, tak nejdou k obvodnímu lékaři, ale rodiče s nima letí rovnou na onkologii. Takže ono, ono to období je. Náročný. Takže rodiny se kvalifikují výhradně přihláškou schválenou lékařem. Vy jste hovořil o tom, že vás na začátku inspiroval projekt Andreje Kisky. Um, může to, že vyhrál prezidentské volby na Slovensku nějakým způsobem vašemu projektu pomoci? Jak se na to díváte? Abych vám pravdu řekl, vůbec nevím. Vůbec nevím. Já si myslím, že to je to je jako meč, který má dvě ostří, on může trochu pomoct, a může ji trochu uškodit. A, a tou otázkou se moc nezabývám. A to co, to, co je pro mě důležitý, a možná je to stojí za to říct, skor, když už Andrej ty volby vyhrál, že já jsem Andrej jako podnikatele, jako člověka, který nám uh, takhle dobrýho anděla naservíroval, dobrýho Anděla naservíroval na s cíbrným podnose, a který, když uh, jsem něco řešil nebo potřeboval, tak jsem mu zavolal, a, ať byl, kde byl, i když řešil prezidentskou kampaň, tak mi pomohl nebo poradil. A jestli nám pomůže to, že je slovenským prezidentem, nevím, a myslím si, že moc ne. Vy dobrého anděla také podporujete školu v severní části indického Himaláje. Řekněte nám něco víc o tomto projektu. A to, už, to už spíš patří minulosti, nicméně se ženou Jindrou jsme ten projekt podporovali velmi rádi a dál ho sledujeme. Je to projekt mimořádný, je to projekt školy v indickém Ladaku v nadmořské výšce 4200 metrů, s, s, kde 80 dětí ze stá neumí číst. Ta škola je postavená tradičním způsobem, ale zároveň využívá ke svému ohřevu, protože je tam 6 měsíců v roce zima, solární energii. A my jsme s Jindrou pomáhali jednak poměrně výrazným dílem a zafinancovat stavbu té školy a první, tuším, že dva roky jsme z velké části financovali ten provoz, zejména mzdy učitelů a, a nějaké základní věci, aby, aby, aby ta škola mohla fungovat. Možná, že tady je dobré připomenout, že to je český charitativní projekt. Ano, ano, občanského sdružení Surya. Který ale pokračuje v tuhle chvíli. Pokračuje a pokračuje úspěšně a mimochodem... Jedna velká výzva je tu školu tam vůbec postavit, ale druhá ještě větší výzva je tam udržet dlouhodobě kvalitní výuku. A, a to se jim to se jim daří. Já se vás možná chci teď zeptat na takovou trochu filozofickou e, stránku e, vašich filantropických aktivit. E, někdy úspěšní biznismeni e, jsou velmi často přísní meritokraté, to znamená, jsou přesvědčeni, že když si dokázali pomoci oni sami sobě, že by mohli i ostatní být přičinliví a mohli by si pomáhat a mohli by se o sebe postarat. Um, vy takové takovéhle uvažování asi nemáte. Jak se na to díváte teď, když děláte několik let charitu? No, kdybychom tady spolu seděli, tak někdy v roce 2006, tak by tady před vámi seděl stoprocentní meritokrát. A rozdělující lidi na, na zjednodušeně řečeno, na lidi, kteří umějí a chtějí a na ty, kteří jsou buď líní nebo nešikovní, míněno v pracovně podnikatelském prostředí. A, a od té doby postupně jsem navnímal to, že to nefunguje až tak docela stoprocentně, že pokud věříme tomu, že každý je svého štěstím strujcem, tak zároveň tím implicitně říkáme, že každý je svého neštěstím strujcem. A to tak úplně není. Já když tady odsud odejdu a, a spadne mi cihla, cihla na hlavu, tak, tak se můj život takhle otočí s nohama. A s nemocí, s nemocí v rodině a s nemocí dětskou, to například tak je. Takže ta, ta, my tu společnost se snažíme stavět do značné míry meritokraticky. Já myslím, že v zásadě je to dobře, ale to, že máme všichni stejnou startovní čáru nebo stejné a rovnocenné podmínky, je iluze. A ta iluze, když se dotáhne do extrému, tak si myslím, že je trochu nebezpečná. A vy jste se k té filantropii dostal díky nějakému přesvědčení, řekněme, z hlediska filozofického, nebo přivedlo vás k tomu nějaké zkoumání filozofické podstaty dobročinnosti? Rozhodně. Rozhodně. Už řadu let studuju. V mém případě je to východní uh, filozofii a, a kde se samozřejmě o pomoci druhým uh, hovoří tak, jak, tak, jako v naší tradiční uh, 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 křesťanské filozofii a křesťanské náboženství. Takže, takže v filozofickém rozměru rozhodně, plus i podnikatelsky uh, je to nesmírně zajímavé, protože. Spustit, rozvíjet a vést charitativní projekty je velmi podobné jako za založit uh, firmu jako takovou. A ten rozdíl je překvapivě malý. Já bych dokonce tímto chtěl vyzvat uh, podnikatele, kteří nás poslouchají nebo vidí, a nebo lidi, kteří se podnikateli teprve stanou, že uh, v, v neziskovém sektoru je podle mě názoru ještě víc příležitostí a ještě víc děr a skulinek kde je potřeba něco udělat, než, než, než je v tom prostoru podnikatelským, klasickým. Jaký je podle vás vztah Čechů nebo českých bohatých biznesmenů k filantropii a k charitě obecně? Myslíte Mož... si, že se vyvíjí třeba s postupujícím časem? Je potřeba otevřeně říct, že tady sedíte s optimistou a tudíž to, co vám řeknu, je zabarvený mým pohledem na svět, ale... Já si myslím, že když začnu od toho segmentu bohatých lidí, že uh, ti lidé potřebovali nejprve ten majetek nakumulovat, něco si dokázat. A v další fázi postupně někteří z nich, někteří dřív, někteří později, někteří vůbec, to spí k závěru, že, že s tím majetkem se dá dělat i jiné věci, než to, že si koupíte třetí auto nebo desátý auto nebo třetí barák nebo, nebo letadlo. A, a že že se zkrátka za ty peníze a, a především za tu energii, schopnosti a kontakty, které ty lidi mají, dají pořídit mnohem zajímavější věci. A to si myslím, že se děje. Děje se to postupně, nevím, jestli to česká veřejnost vnímá, protože já sám uh, tiska média tolik nesleduju, nebo nesleduje průběžně, ale, ale tak, jak s těmi lidmi mluvím a tak, a ty případy kolem sebe vidím, tak já jsem tomhle směru do budoucna obrovský optimista. Ale obrovský. Myslím si, že ten trend bude ten, že řada lidí pověsí buď na chvilku nebo na dlouhou dobu podnikání na hřebík a, a vezme si nějaký problém, který je jim blízký, a pokusí se ho vyřešit na pomezí uh, filantropie a podnikání nebo, nebo filantropické. Vy jste začal podnikat v 18 letech a firmu jste budoval 13 let. Co vás přimělo k tomu, že jste v jednu fázi rozvoje té firmy celý ten projekt opustil a rozhodl se ho prodat a věnovat se na čas něčemu úplně jinému? Tak my jsme dokonce tu firmu ještě pomáhali budovat dalších pár let potom a rádi. A je to kombinace několika věcí. Určitě sem patří dobrá cena, určitě sem patří velmi kultivovaný a solidní kupující což se projevilo jak, jak, v průběhu toho vlastního procesu, který byl velmi důsledný, protože Office Depot je veřejně obchodovatelná společnost a, a Due Diligence byla monstrózní. Nicméně to, co bylo důležité a krásně, že to, co jsme si dohodli na začátku v term sheetu, platilo i v době uzavření té transakce. A, a dokonce i po té, co my jsme v té firmě dalších několik let zůstali a do, dokonce ještě teď. A, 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 za třetí, a, a, to se možná týká o něco silněji mě než, než Honzi, protože jsem divočejší z nás dvou, mě lákalo zkusit v životě úplně jiné věci. Ať už jezdit divokou vodu na Novém Zélandu, a, a, nebo, nebo doufal jsem, že zakopnu o něco jako dobrý anděl, aniž bych věděl, že to bude dobrý anděl. Takže to byly asi ty tři hlavní, hlavní důvody. A vy jste v té firmě potom ještě pracoval dva nebo tři roky, mm -hmm. pod uh, jiným uh, už akcionářem byl někdo jiný. Jaký to byl pocit po tolika letech budování se uh, prostě jenom pracovat pro tu firmu s vědomím, že už jí plně neovládáte? On ten pocit několik vrstev. Jedna z nich byla určitě ta, že odpovědnost byla kvalitativně jiná v tom směru, že nám to už nepatřilo. Takže pokud by se něco nepodařilo, nebo nás to nějaká velká chyba, tak já už v tu chvilku jsem byl správce majetku, který nebyl můj. A my jsme to vnímali specificky silně v době, kdy jsme stěhovali firmu z Rudné do Hostivice. A, a už druhý den v pondělí po tom finálním přestěhování ta firma opět dodávala zítra nebo zdarma. A a to byl skutečně jako velkej, poměrně velký, masivní přesun a tam jsem to cítil silně a to dopadlo dobře díky řadě skvělých lidí kolem. Tak to byl jeden rozdíl. A potom vnitřně, samozřejmě s nástupem korporátního majitele, nastoupila klasická míra byrokracie, conference call, reporty, US GAAP accounting a další věci. A nám trvalo nějakých pár měsíců se v tom rozkoukat, srovnat se s tím. Uh, tenkrát mi v tom uh, pomohlo pár přátel a skutečně říct si: uh, jsem tady, pokud tady mám být, tak tady budu naplno uh, a budu hájit zájmy majitele a té firmy, tak aby to fungovalo dobře dál. A nebo pokud mi to nesedí a ten způsob řízení zprávy té firmy a jednání se zaměstnance zákazníky mi je cizí, nemůžu to, se s tím zotočnit, tak půjdu pryč. A my jsme tenkrát vnitřně udělali to rozhodnutí jednoznačně a, a pevně. Rozhodli jsme se tak, jak jsme se rozhodli, to znamená zůstat, podpořit to a, a užít si to společně s ostatními. Bylo to zajímavé období, byla to korporátní, korporátní zkušenost, za kterou jsem rád. A některé věci, které teď děláme v dobrým Andělovi, mimochodem pochází z té doby. Když jste odcházel z, z Papyria nebo z Office Depot, Um, tak jste věděl, že se budete věnovat neziskovému sektoru, anebo vám dlouho trvalo, než jste si našel tu novou cestu, kterou se vydáte? My jsme si už pomáhání vyzkoušeli v papíriusu, protože jedna z výhod soukromé firmy je, že pokud se rozhodnete něco dělat, tak to můžete dělat efektivně a poměrně rychle. Takže jsme znali, znali ten pocit a cítili jsme ten smysl těchto věcí. Nicméně. Odpověď je taková, že my jsme očekávali, že, že se pustíme do podnikání, nikoli do podnikání a ve filantropii, jak by se to asi dalo říct. Takže, takže nás to samotný překvapilo. My jsme se už bavili o vašem kamarádovi Andreji Kiskovi, a on těžil při té kampani do Slovenských prezidentských voleb částečně také z toho, že ho veřejnost vnímala ne jako politika, ale jako filantropa. Mm -hmm. Lákala by vás politika v budoucnu a je to něco, co byste třeba zvažoval, jako něco, co by, čím byste mohl změnit společnost nebo se nějakým způsobem angažovat? No jednak, jednak si nejsem jistý, nakolik člověk v takovéhle politické funkci má skutečně moc věci měnit. Přijde mi, že fyzické osoby nebo firmy, pokud se správně spojí a dělají správné chytré věci, tak můžou být efektivní a řadu věcí změnit poměrně rychle a jednoznačně. A, a pak, a to především, myslím si, že tady v té zemi naštěstí jsou desítky lidí, kteří by uh, takovouhle nebo podobnou roli uměli dělat líp než já. A v současné životní fázi, já už jsem se toho dotknul, a uh, já ani příliš nesleduju média a, a v, v politické situaci se de facto neorientuju. Nesleduju to, věnuju se úplně jiným věcem. Na závěr se vás zeptám takovou možná osobní otázku. Jakou by člověk měl v životě dělat práci, aby našel uspokojení a smysl, uh, smysl z této práce? Práci, Jaká jak... jsou kritéria pro to, aby člověk byl spokojený v profesním životě? Já myslím, že se u většiny z nás prolne to, co děláme rádi, pak taky obvykle děláme dobře. A toho se držet. Děkuji za váš čas a za váš rozhovor. Taky děkuji. Naším hostem byl filantrop a podnikatel Petr Sýkora.